Čau. Mike je, není pán bulvární plátek, floutek, detektiv Mike vydal další video, co se týká slečen kolem opata, nebo jak to tak říct, jo. A tentokrát to bude zpověk 14-leté dívky, nebo takhle, ona už není 14-letá, ale v tu dobu, kdy o to šlo a co se mělo dít, byla 14-letá. A Mike s panem Hvězdou nám tady dávají nějaký kázání o morálce, přitom tady vidíš úplně typicky, že dva muži sedí, jedna žena stojí. Pánové, jako gentlemani, byste vy dva měli stát a ta jediná žena by v klidu měla sedět? Nic proti. A pro lidi, kteří řeší, jestli někdo Majka Opata obvinil, jestli se třeba Mike nedopustil křivýho obvinění s Hvězdou a s jeho ženou a podobně, tak tady je docela dobrý statement. Média neví, jaký je rozdíl mezi slovem prověřování a vyšetřování. Opat není vyšetřován, je prověřován. Vyšetřován bude, až mu někdo sdělí obvinění. Je to rozdíl, média to nevědí. OK, to je pravda. Proto i já ve svých videích říkám, zdržte se soudu, v pohodě si dělejte názor. U posledního videa mě fakt jako vařila krev, protože mně to přišlo otřesný, odporný a nechutný, ale zdržte se soudu. To všecko nechte na policajtech a na českých soudech. OK? Pojďme se přesunout od tady těch keců, protože z velmi seriózního a velmi, z velmi těžkého tématu tady Mike s Hvězdou dělají bulvární posezení na vrakáči, což je prostě tragédie. Já bych se přesunul sem. Vůbec, jako, jako okay. Já jenom ležel na mě a jo. Měl ve... Že úplně... Nezůstal nervózní už poslední, fakt jako od té doby, co jsme bavili s Mikem. Jo, ale víš co, mně přijde, že jako všechny ty holky jsou, ale fakt... Takže předtím jsem si stěžoval, že mají oddělený kanály, tak je napadlo ty kanály sjednotit a teď musíš mít deformovaný hlasy oba dva. Nemusí mít deformovaný hlasy oba dva, ono by si stačilo si s tím pohrát ve střižně, ale bylo by to hodně práce, takže takhle si to jednodušší. Jako klobouk dolů před něma, že fakt jako řekli, jo, není mi to příjemné, nechce se mi o tom mluvit, ale vím, že to prostě pomůže ostatním a je třeba, aby se to ostatním nedělo, takže je fajn o tom mluvit. Takže jich je, jo, já jsem to teďka počítala předevčírem a jich je přes 10, co se nám ozvalo, takže jako vždycky každému píšu, neboj se, určitě v tom nejsi prostě sama a je asi potřeba, aby se zabranilo těm ostatním, nebo jemu, aby to nedělal dalším holkám, Bůh ví, jak on teďka žije nebo nežije, možná momentálně to asi utnul, protože mu asi dochází, že už to zachází příliš daleko, ale nevím, no, hele, nevím. Takže to. No a ty jsi vlastně ho začala sledovat, když jsi ho poprvé zaregistrovala na, Twitchi? Je vůbec třeba psychopatie jako absolutně neschopnost jakýkoliv citů, je to léčitelný? Já mám pocit, že jsem mě dočetl, že ne. Ne? Twitchi byl. No, já jsem ho zaregistrovala vlastně tím, že jsem odmal. Tady v chatu od Tejtna Opat má potíže s alkoholem, to není pravda. Alkohol má potíže s opatem. Malička, nebo jako třeba ve 12 jsem začala hrát lolko. Jo. Tak jsem byla i v těch lolko skupinách prostě na Facebooku. A vím, že tam prostě nějak sdílel buď on... To už musí posoudit psycholog. Ano, to byl jenom z mojej strany dotaz. To nebyl žádný soud nebo něco, to byl jenom dotaz, jo? Nebo někdo jeho stream. A já jsem ho začala sledovat, to bylo vlastně konec léta 2018 jsem ho začala sledovat. A sledovala jsem ho vlastně tak nějak jako skoro denně, jako hlavně z začátku, že vlastně on tam měl prostě třeba 50 diváků max ty první 3 měsíce a já jsem nějaký jeho začátek. Jo, jo, takže jako mě měl v podvědomí, jakože aj se mnou si třeba jsem tam napsal jako na Messengeru a potom vlastně někdy na jaro před prvníma svitavama. To ti bylo 13, když to začala sledovat? To bylo 13, jo. Ano. Tak někdy na jaro, já vím, že i spolu jsme jako hráli na streamu lolko a fakt jsme se jako, mi přišlo, že jsme jako trošku kamarádi, jako já vím, že byl streamer a to, ale tím, že jsem ho sledoval fakt od těch začátků, tak mi byl takový bližší. Jasně. A jsme si prostě jsem tam napsali, vím, že i párkrát jsme si myslím volali na Messengeru, jako to nebylo nic, nebo já už to ani ne. Jinak děkuju chatu za upřesnění ohledně psychopatie a sociopatie, jo? Pamatuju, takže nevím, no, ale párkrát jsme ji volali a... A v těch hovorech byl jako příjemný, nebo... To
To už si nespomenu, už nevím. Ale jasně. To bylo jako párkrát, jenom to nebylo nic. No a potom byly první Svitavy, to bylo nějak konec... To jste se viděli vlastně, měli vidět jakoby poprvé? Jo, to jsme se viděli poprvé. Ne, on tam prostě jel, protože se chtěl vidět s divákama jako. Jo, takže nějaký fanouškovský sraz, tak jasně. Nějak, takže tam bylo vlastně, ve Svitavách totiž byla jako lolko turnaj prostě, se tam hrál, takže týmy z České republiky. Tam hráli v lolko turnaj a on tam přijel, že jo, protože tam byli lolko fanoušci, on hrál lolko, tak jsme se tam jako, jsme se tam viděli a tam právě si pamatuju, že jsem tam za ním přišla, jako bavili jsme se a pak vlastně i tam je taková jako tribuna, kde se sedí na takových těch malých židlích, jak v kině. No a prostě jsme tam seděli úplně nahoře v rohu, já jsem seděla vedle něho a vím, že mi jako... A to byl nějaký festival? To je vždycky, myslím, dvoudenní, jo. S tím, že prostě se fakt ty dva dny tam hrajou ty lolko turnaje. Jasně. A prostě potom vždycky v neděli večer finále a toto byla ta sobota, já jsem byla jenom jeden den, protože mě bylo... Já jsem to včera četl z toho Instagramu, co mi psal Borec, který se vyjadřoval, jakým způsobem jsou mladý holky braný v lol komunitě, jako e-girls, a jakože, hej tyjo, jako, no jasně. 13, já jsem měla jako s kamoškou a s kamarádem, kterým bylo jak mě jako věkem, a my jsme všichni hráli lolko, tak nás to zajímalo, tak jsme tam všichni jeli. No a tam jsem ho právě potkala a byli jsme teda na těch židlích nahoře, jsme se dívali jako jak tam hrajou a seděli jsme tam vedle sebe v rohu a vím, že mi jako sahal na stehno a... A vedle něho byla ta tehdejší jeho přítelkyně? Ne, toto je právě ještě předtím úplně, toto je fakt jako... Aha, jo. Poprvé, co jsme se viděli, my jsme se viděli víckrát. Jo, takhle. Aha. Takže toto je úplně poprvé, to mi bylo ještě 13 vlastně jo, v té době. Jo. Takže jsme seděli, on mi sahal na stehno a... Počkej. Bali jsme se, to bylo... Ve 13. Ty brďo. Vlastně poprvé okay. Jsem se vůbec někým líbal, tak to bylo. A on věděl, kolik tě jelo, jako ptal se? To 100% věděl. Jako on se ptal, nebo asi už si nedokážeš vzpomenout, ale... To si nespomenu, ale vím, že rozhodně prostě tím, že jsem sledoval od těch jeho začátků, tak já jsem se nikdy netajila věkem, že bych si vymýšlela, že mi je víc. On to 100% věděl prostě, a i na streamu, když jsme spolu hráli, on to věděl, že mi je prostě 13 tu dobu. No a tam vlastně teda jsme se jako líbali. A potom už jsme se vlastně neviděli, on odešel a šel za jinýma holkama, takže to už jsem pak neřešil. A v tu chvíli, kdybyste se líbali, tak to bylo jako vzájemné, nebo to inicioval vzájemné. Spíš? Kevinion, spíš se divím, že 13-letou holku vůbec rodiče pustí na takovou akci. Hele, je to hraní her, já nevím, proč by tam neměli pustit. Jo? Jako realita toho, co se tam děje, je asi jiná než to, co si o tom myslí rodiče, ale je to prostě hraní hry, kterou ta holka hraje. Tam bych asi neviděl úplně jako ten největší nářez. Já bych tam viděl furt ten největší nářez, to, že si na tu holku dovolí někdo šáhnout a ještě se s ní líbat. Sorry. On? Myslím si, že to zainicioval on, protože mě bylo 13. Jasně, ale nebyla si prostě proti v tuhle ne, chvíli ne, to jsem ještě. Nebyla proti, jako já jsem, to bylo pro mě takové jako... Wow, on má o mě zájem, je starší a jako chce prostě mladší jasně. Holku a no prostě to bylo takové nové pro mě, jasně. Že vlastně moje první pusa v podstatě, jo, takhle. Tak to bylo úplně jako, no a potom vlastně šel teda jinam za jinýma holkama, já jsem to pak neřešila, byla jsem s kamoškama, jako s kamarádama tam a jako to jsem nebrala nijak špatně jako vůbec. A vlastně potom po Svitavách, nějak chvilku po Svitavách jsem si našla přítele. To byl jako vztah na dálku, takže taky prostě jsme hráli lolko. Mě bylo 14 a protože mezi Svitavama a tím, co se potom stalo, jsem měla narozeniny, takže mi už bylo 14. Měl jsem teda vztah na dálku, v podstatě on byl na druhé straně republiky. A jednou vlastně v létě, to už bylo léto, srpen, na začátku srpna byl Advík v Praze. A tam jsme jeli, já jsem tam byla i teda s tím mým tehdejším přítelem. A vím, že tam byl taky on, že tam přijel.
Vy jste si jako dali vědět, že tam budete, nebo... Asi jsem to tušila ze streamu, že tam jako plánuje přijet. Jo. Ale jo, jako nebylo to hlavní cíl můj, že tam jedu kvůli němu, to bylo spíš prostě, že můj přítel tam měl kamarády, co tam taky jeli, tak jsme tam prostě se všichni jako prostě sešli. Jo. Takže tam byl i opat teda. Uh-huh. A tam vlastně to už měl přítelkyni, tu Ivetku. To už, jo, oni spolu začali totiž v červnu a tohle byl srpen, tak to už měl přítelkyni a vím, že tam, on se tam hrozně ožral a vždycky... Myslíš si, že jenom jako opil, anebo jako alkoholem, anebo byl pod vlivem i něčeho jiného, nevím, jestli v tom věku jsi schopná toto jako rozpoznat, ale jestli ti třeba nepřišlo divné. Toto si myslím, že by neměla podsouvat teďka. Jo? Jako v pořádku zeptat se, byl jenom opilý, nebo si myslíš, že byl i pod vlivem něčeho jiného, ale takhle si to úplně podsouvat, si myslím, že by to by neměla dělat. Jeho chování, nebo jestli spíš to dáváš teďka zpětně, když se na to podíváš, tak už poznáš jeho člověka, který je spíš jako pod vlivem třeba omamných látek a spíš poznáš člověka, který je prostě jenom opilý. Myslím si, že tehdy na tom Advíku byl, jako vím, že byl den prostě, takže myslím si, že byl jenom opilý v tu chvíli, jakože měl pár třeba drinků někde nebo něco, nemyslím si, že... Jo, možná nedokážeš. Třeba potom později, jasně, ale v tu vím, že, prostě vím, že byl den, prostě byly třeba 4 hodiny odpoledne, my jsme tam byli, potkali jsme se a vím, že třeba já jsem ho šla obejmout, jakože ahoj, dlouho jsme se neviděli a on prostě fakt jako... Je to tak, jak říkají lidi v chatu, to by pak mohlo ovlivnit i její výpověď, no ale tak jako OK, tady, hele, tady nejde úplně o, samozřejmě o návykové látky, že by někdo stíhal nebo byl obviněný opat z užívání návykových látek nebo čehokoliv. Tady jde o úplně jiný téma, ale přesto všechno ani tohle by se nemělo dít, jo? Instantně šel prostě, šahal mi na zadek, jako hned prostě. Přitom tam někde měl přítelkyni, jako se kterou tam byli nějak, myslím, pohádaní a... Takže, a já jsem právě říkal, jako ať to nedělá, protože jsem tam taky byla s přítelem, tak mi to bylo úplně blbé. Takže to, no a pak... A tam si mu to jako normálně na rovinu řekla, hele, prostě nějaká hranice, jako ne. Jo, já jsem mu oddělávala ty ruky, ať mi prostě nešla na zadek. Jo, jako. A nerespektoval to absolutně. Mhm. Ne, tak já jsem pak vlastně od... Třeba tohle už je špatně? To už je hodně špatně? Šla, už jsem byla jenom s přítelem, ho jsem pak už jenom viděla, jak tam válel na chodníku, úplně ožralý jako a nic tam řval. Už nevím, já si to už tolik si to nepamatuju už. No tak jasně, to a přece jenom něco dávno. Upřímně, já když jsem viděl videa z některých akcí, nějaký klipy a tak dále, tak se divím, že opat tam někde nedostal takovej jako menší bejrovský pohlazení. No, 5 let zpátky. A pak teda... Přišly ty Svitavy 2019, to byl konec srpna. A to už jsme tam teda, tím, že jsem měla přítele, tak jsme se domluvili tak, že tam budeme na 2 noci, že tam budeme oba 2 týdny, jak to je. Takže tam budeme 2 noci na hotelu, že tam přítel budeme. On jak se ožere, tak je úplně jiný člověk. To je naprosto každý člověk. Pod vlivem jsi úplně jiný, než když jsi střízlivej. My to jako kamarády, takže... Se loučím, kdo jdete spát, tak čau, dobro noc, jste přišli, tak vítejte, zdarec. Je druhý ročník toho festivalu, jo, jakože... nevím, kolikátý ročník, jasně, ono jako už, ale jako, ano, byla jsem tam po druhé v životě vlastně. Takže to bylo zase ono a přítel měl kamarády, jako se kterými jsme mohli být na hotelu, že nás vlastně na pokoji prostě bylo fakt jako hodně a že jsme měli levnější díky tomu. Mě bylo teda 14 a přítel jel z druhé strany republiky, takže jsme se tam tak jako setkali. No a tam si pamatuju, že ten první den byl pro mě úplně v pohodě, prostě jsme koukali na LOLko zápasy a... Prostě jste se bavili. Jo. Nightbot, you have been following Opat for even 1 year, 1 hour, 30 minutes, 38 seconds, ok? Bavili jsme se a pak vlastně večer jenom... se tam začalo řešit to, že teda opat tam streamoval ten večer a byl úplně ožralý, jakože totálně. Jo, ten nevěděl, co se děje, podle mě. A... Ta slečna je NPC, nebo neví, jak se sedí na lavičce. A to si nemůže sedět na lavičce, jak se jí chce? To musí sedět podle nějakých předpisů, Steve, ne? To jsem netušil. Jo, a můžu já stát u streamu? Řval tam všude na všechny a dělal tam prostě bordel. Vím, že mu tam mají právě nějak dali ban, že už tam nesmí chodit nebo nic takové. Nevím, jestli na ten večer jenom, nebo nevím. Jasně. No, to...
Jo, to si to video z toho jsme viděli, ano. Že tam byli všichni na něho nasraní, že tam prostě dělá bordel. A potom druhý den si pamatuju jenom to, že to bylo někdy k večeru už. To vlastně mělo být to finále toho, toho Heat Pointu. Jo, to je nějaká soutěž, kde oni mezi sebou jo, ty soutěží, týmy, jasně, ano. A předpokládám, že ten finální den je nějaký rozhodující o tom, jako kdo zvítězil, jasně. Ano. Tak to byl teda, to byla neděle a pamatuju si, že to už muselo být někdy k večeru a nějak jsme se s přítelem pohádali kvůli úplné kravině, jako fakt nevím, já už nevím ani kvůli čemu, to si nějaká úplná blbost a přítel potřeboval být sám a že řekl mi, že se jde dívat jako na to finále prostě, že už tam je finále, že se na to podíval. Jo, on tehdy hodně koukal na Bejra a přebral od něho hodně jeho Moresu. Ano, souhlasím. Podívat sám. A já jsem Bylo to vidět na těch videích, které jsme koukali včera. Jako nebyla jsem moc jako s nikým jiným, nevěděla jsem, kam mám jít, tak jsem šla prostě, tam je vlastně hned vedle toho park, tak jsem si tam šla sednout na lavičku a prostě jsem se tam rozbrečela, protože mi to bylo jako jasně. A zrovna šla kolem Ivetka. A vy jste se v tu chvíli... My jsme se s Ivetkou jako věděli jsme o sobě, nevím, jaký jsme, jestli jsme se nějak víc psali, já už to fakt nepamatuju. Jo, asi předpokládám, že z těch streamů ta komunita nebyla tenkrát tak asi velká jako je dneska, takže nebylo asi tak složité si jo, takže jako s Ivetkou jsme o sobě věděli, myslím si, že i už na tom Adweeku, jestli jsme se možná pozdravili předtím, nevím, ale... Jako věděli jsme o sobě a i v těch světavách jsme se určitě spolu bavili jako předtím. No a prostě ona šla kolem mě a viděla, že brečím a že jestli nechci jít s ní jako na hotel, že si potřebuje nabít mobil. Tak já jsem samozřejmě šla, protože jsem neměla nic lepšího na práci. Tak jsem s ní šla a po cestě k tomu jejímu hotelu, kde oni byli ubytovaní, nás potkal opat a viděl jako, že jsem ubrečená a přidal se k nám, že půjde s náma na ten hotel a tam vlastně my jsme tam přišli a já jsem si sedla, tam byla vlastně postel po pravé straně, taková vyšší. Já jsem si tam sedla na kraj postele. A Ivetka byla? Ivetka právě šla v podstatě jako na druhou stranu za tu postel a sedla si na zem, protože si nabíjela ten mobil. Takže ona seděla na zemi a viděla jakoby nahoru na postel na moje záda, že já jsem byla zádama k ní. Jasně, dobrý, tak se k tomu vrátíme. Vlastně ona seděla, viděla teda na tvoje záda. No, Ivetka mi viděla na záda. Ona vlastně říkala, že jsi chtěla dát na nabíječku telefon. Jo. Ano, takže ona tam seděla na zemi, nabíjela si telefon, já jsem seděla na posteli a čekala jsem jako, já ani nevím, jako co bude. Co teďka jako... Slyšel s ní jako jo. Prostě... Je fakt, jak to čtu v chatu, že to automatické ostření mohli mít vyřešeny. Prostě... V podstatě jako kámoška. Jo, a vím, že jsem jako ex-přítelovi napsala, že jako jsem teda, že jdu s Ivetkou, že jdeme na hotel, že si chce nabít mobil a že stejně nám co dělat. A vím, že opat byl zrovna v koupelně a vyšel s tama. A jak vyšel, tak jako šel přímo ke mně, to bylo naproti mě, ty došel a byl jako oblečený, jo? Byl oblečený, ne, byl oblečený, nevím, co tam teda dělal, ale byl oblečený. A přišel ke mně a prostě mě svalil na tu postel, jakože jako položil. Seděla, já jsem seděl, on mě svalil na postel, takže v podstatě na mě tak jako ležel, jakože byl na... Já se teď možná zeptám úplně blbě, ale jestliže si jak do... Já přemýšlím, jak seděla, aby byla kivetce zády a jak ji opat povalil. Neumím si tu situaci nějak jako představit. Dobrý, v pohodě. Nade mnou přímo. A protože bylo léto, tak já jsem měla... Jako víš co, když já půjdu s někým na pokoj, kdo si jde nabít telefon, tak si sednu tak, jak na něho koukám. Chápeme se. Nesednu si zády k němu. To je takový jako jediný, co mě teď tak hrabe hlavou. Kratě si a... Prostě mi to udělalo, mně se to nebyla žádná džínovina, že by to bylo fakt jako úplé, takže prostě jasně. Mi to udělalo. Hele, dovedu si to představit, mám dneska na sobě taky kraťasy a já třeba nenosím kraťasy, které jsou úplně extrémně na mě úplé, takže mám jako tam vždycky prostor prostě kolem noh, je mi to příjemnější, takže si asi dovedu představit, že jsem měla něco podobného na sobě a jakmile tě svalil na tu postel, tak měl prostor se dostat. Tam, kam neměl. Prostě... Ať to nevykládá za ní, ať ji nevede za ručičku tím příběhem, to je hrozně špatně, tyjo. V chvíli, jako ty jsi mu řekla, že jako dost, nebo oslovila jsi Ivet, ať prostě něco udělá, nebo
Tam bylo totiž údajně i řečeno, že on jako chtěl trojku. Zmiňoval se o tom, ne. Že by třeba vůbec nic, jo? Neoslavil ne, ani tebe, ani on Ivet. On fakt jako vůbec nic neřekl, vyloženě prostě vyšel. Prostě černo před očima a šel Vyšel z koupelny, svalil mě na postel, jasně. Vůbec nic neřekl, vůbec se o ničem nezmínil. Nic, uh-huh, ani uh-huh. Jako neflirtoval, nic fakt jako, to bylo z ničeho nic. Z čistého jo. Wow. Prostě mě svalil na postel a udělala se mi škvíla prostě jako... Jasně. Mezi kraťasema a prostě jo. Tam mohl tím pádem, já jsem právě jako cítila jeho ruku na stehně a už jsem věděla, že je jako bylo špatně. Uh-huh. A on prostě v tom pokračoval a prostě... A neudělala si jako nic, že bys ho nějak odstrčila a řekla, prostě si zamrzla v tu chvíli a už si nevěděla, co máš jako dělat. Já jsem vůbec nevěděla. Já jsem prostě myslela uh-huh. na to, jak je za mnou Ivetka, jak prostě co mám... Já nevím, já jsem jo, prostě... Já si myslím, že i v tom věku... Když se ti stane něco takového, takže se dostaneš prostě jednoduše do situace, kdy to tělo se tak zamrazí. Dneska už bys třeba věděla, jak reagovat, jo? Začneš řvát, prostě odstrkovat toho kluka, oslovíš tu osobu, která je tam třeba s tebou. Ale v tom věku si myslím, že asi pro tebe bylo těžké cokoliv vlastně udělat, protože ti to úplně vyrazilo asi pravděpodobně slova z úst, bych řekla. Takže si prostě jenom ležela. A... Já jsem fakt jako jenom si pamatuju, že jsem se... Jediná, co jsem se snažila, bylo, aby mě jako nelíbal, že jsem fakt jako uhýbala hlavou, jo, aby prostě jo. Mě nelíbal a jenom jsem cítila prostě ten nátlak ve mně. A mluvilo toho něco jako řekl? Ne, vůbec, jako, okay. Já jenom si vybavuju, jak u toho hnusně dýchal, jako přímo nade mnou, nad mojím obličem hnusně dýchal a prostě jsem... Klidu, hele, dej si čas, já vím, že to je těžké a... Beaver David, zdravím, proč ta sešna jednoduše neodešla? Dovedeš se vžít do pozice 14-leté holky, že se tak blbě ptáš? To úplně nepochopím, tenhle ten dotaz, tyjo. Rozdýcháme to a budeme pokračovat, jo? Nemusíme vůbec to nějak jako hnát do nějakých extrémů. Tím, že já zhruba vím, co tam jako dále nasledovalo, nejenom vlastně u tebe, už mi to stihla nějak jako přetlumočit vlastně i Ivetka, tak jestli chceš, tak ty nejhorší věci můžu v podstatě nějakým způsobem říct za tebe, jestli pro tebe... Jako chápu, že to mají sepsaný pro advokáta, mají to v nějaké ještě jiné formě, ale toto třeba nepůsobí na lidi úplně moc důvěryhodně, jo? Je těžké to třeba jako vyslovit, nebo najít třeba správné slovo, jak to vyslovit tak, aby to bylo kulantní, ale v pohodě, rozlišej to, věřím tomu, že to musí být hnusný zážitek, ale ty jsi silná, ty to zvládneš. Než krásné nechty. Vždycky jsem chtěla mít dlouhé nechty a nikdy jsem neměla, protože máme dítě, takže to nepraktické. Děkuju. No. Tučňák jedna. Proč ta slečna nešla s těmito věcmi na povrch dřív? Chápu. První měsíc, dva, strach, trauma. Ale proč s tím počase nešla ven? Asi jako nechápeš úplně nic, kámo. My jako muži to nemáme moc šanci pochopit. Holka s traumatem nepůjde ven, protože se bojí výsměchu, bojí se zesměšnění, bojí se toho, že jí lidi řeknou, že si za to může sama, že to vyprovokovala, bojí se toho, že jí lidi nebudou věřit. Stojíš ty jako malý děcko, 14-letý, nebo už potom 15-letý třeba, proti velkému streamerovi, který má extrémně toxickou komunitu. Prostě teda ležel na mě a měl ve mně prsty. Uh-huh. Nevím, jak dlouho to trvalo, jestli to bylo 15-20 sekund, něco takového, jako nesnažil se dlouho. Ale předpokládám, že pro tebe to byla hodina. Pro mě to bylo nekonečné, jako já jsem fakt si jenom vybavu, jak nade mnou dýchal úplně nechutně a snažil se prostě mě políbit, nebo ani nevím, co se snažil vlastně a potom teda jako... Mimochodem i prsty ze zákona, vím jednu věc, že i takhle z prsty bez svolení se počítají jako znásilnění. OK? Stál a šel zpátky do koupelny. Stále jako tam nepromíhala mezi váma žádná vůbec komunikace. Nic neřekl, ne, vůbec. A ta Ivetka stále nereagovala. Ale Ivetka byla taky potichu. A já jsem vlastně se zvedla a sedla jsem si na křeslo. Tam bylo jedno křeslo v té místnosti, já jsem sedla. A najednou Ivetka se zvedla a začala se balit, jakože hrozně rychle se začal balit kufr prostě. A já jsem právě v tu chvíli mi došlo asi, že ho něco viděla, asi to jako došlo. Jasně. Takže ona se začala rychle balit a on se vrátil z koupelny a nějak se hádali o něco.
nevím, jestli jí nechtěl dát klíč, nebo něco jí nechtěl dát, mobil, nevím, něco. Něco jí nechtěl dát, takže se tam hádali, když já jsem seděl na chvíli, třeba ještě dalších 10 minut, prostě s tomu něco přetahovali, nevím. A vím, že mu i Betka nějak nadávala a potom vlastně, jakmile už se nějak dohádali, tak Ivetka jako si vzala kufr a rychle prostě otevřela dveře, že jde pryč, tak já jsem rychle běžel jako za ní. A vyšli jsme spolu teda pryč z toho hotelu a on tam zůstal. Nepamatuju si, co jsme si s Ivetkou tehdy řekli, jestli jsem jí to řekla nebo ne. Jo, já vím, že ona říkala, že jsi prý jako plakala a asi si jí to pravděpodobně popisovala. Ona mi ten příběh popsala, volali jsme spolu asi hodinu, kdy mi popisovala nejenom ten tvůj příběh, ale i ten jejich jako vztah jako takový. Takže nějaké jako informace od ní jako samozřejmě mám, ale potom, co jste vlastně vyšli z toho hotelu, mi říkala tak jenom, že si hrozně jako brečela. A Adel v podstatě už jako nemluvila mi dal, protože samozřejmě to už předpokládám, že jste se nějak asi rozdělili. No já jenom vím, že ona mi řekla něco, že se potom uvidíme, že teďka někam jde. Jo. Takže já jsem šla vlastně najít mého tehdejšího přítele. Takže já jsem šla zpátky jako do té fabriky, kde se hrály ty turnaje. A snažila jsem se ho najít a někdo mi řekl, že už je na hotelu, jako na tom, kde jsem byla já s ním ubytovaná. A to byl jiný hotel. To byl jiný hotel na druhé straně. Takže jsem šla tam tím směrem a úplně mi v tu chvíli jako došlo, co se tak nějak stalo. A hrozně jsem se tam jako rozbrečela na místě, nemohla jsem popadnout dech. A fakt jsem se snažila co nejdřív uklidnit, aby mě tak neviděl prostě. Protože já jsem... Nevěděla, jestli to říct. Jo, já jsem fakt nevěděla, jak na to mám reagovat. Jo. A pak jsem teda se s ním potkala nějak u hotelu před hotelem a přítel jako viděl, že na mě něco není v pohodě a zeptal se mě, jestli se něco stalo. A já jsem bohužel tu chvíli prostě nedokázala mu říct jako. No jasně, obecně to mluvit. Já jsem řekla, že ne, že všechno v pohodě. A šli jsme teda, to už bylo vlastně, už bylo finále jako skončilo, takže všichni šli jako na afterparty, která byla, tam je nějaká hospoda, myslím Kůlna nebo něco takového, do nějaké hospody jsme šli, tam sednout ven. A pamatuju si, jak jsme tam seděli vlastně u stolu. Já, můj ex-přítel a ještě pár nějakých jeho kamarádů. Tak jsme seděli a někdo... Takže ten večer se ještě z jejího přítele stal ex-přítel, jo? Někdo z těch lidí tam začal číst nějakou konverzaci s tím, že někdo potkal Ivetku, jak jde s kufrem někam pryč a že se ptali opata, jako co se stalo a že jim řekl, že si myslel, že Iveta s nějakou slečnou, že chtějí trojku a že ji osahával a že Iveta se na něho nas... To je neuvěřitelné. Jo, a teďka on to takhle přečetl jako u toho stolu a můj přítel, že ho to slyšel. A prostě v tu chvíli mu došlo, že já jsem mu psala, že jsem s Ivetkou na hotelu, takže... Takže jsi byla ty. Takže ten v tu chvíli prostě se naštval a odešel, jako a vůbec jsme si ani nic neřekli, on prostě odešel. Co tak jako nechápu, proč odešel ten... Jo, chápeš to. Takže já jsem zůstala sama a myslím... Ještě on se naštve na tu holku a odejde ten borec její. To je mazec, jsem v tu chvíli šla, buď jsem ho šla hledat, anebo jsem byla s Ivetkou, já ten večer mám takový už poházený, že nevím, co jsem dělala jasně. První. Každopádně za ten večer to fakt bylo, já nevím, kolik mohlo být, jestli půl dvanácté už, něco takové, no o půlnoci jestli to bylo. Takže já jsem tam vím, že jsem tam bloudila jako po svitavách, snažila jsem se najít jako ex-přítele, protože mi neodpovídal. A potom vlastně jsem tam byla i v té, jako u té hospody. Vím, že jsme se tam zase potkali s Ivetkou a tam jsme si právě asi o tom popovídali. Vím, že se nám hrozně brečela jako celý večer a furt za mnou. Mně prostě hlava nebere, kde se v klukovi vezme to, že vidí holku na posteli, jde, povalí a automaticky jedná prostě v rámci svých absolutně nejzákladnějších pudů. Ten člověk musí mít v hlavě úplně. Víš, jako chodili lidi, jako co se stalo, protože tam bryč má holka, že jo? No jasně. Takže vím, že jako v ten večer jsem to fakt jako musela říct fakt hrozně moc lidem. Jo, neměla si v sobě takový ten blok, že jako nechte fakt... mě všichni být. Jo, já jsem jim to říkala, vyloženě jako co se stalo, že opad mě tam osahával prostě. A to byli jako tvoji vrstevníci jako v tom věku, nebo to byli starší lidi? To byli starší, já si myslím, že jim tam všem muselo být
kolem 18. Jako. A chceš mi říct, že nikdo ti neřekl, hele, pojď prostě tohle, to je jako špatně, jdeme to řešit, ne. Pojďme to dát na policii. Jako nikdo za celou tu dobu, nikdo nebyl schopný za tebou jako ti vlastně říct, já ti s tím pomůžu a tam s tebou půjdu, cokoliv. Za celou dobu jako v té kůlně nebo za těch 5 let? Za těch 5 let tam někdo byl takový? Asi moji jenom jako nejbližší kamarádi mi řekli třeba, že kdybych to chtěla nahlásit, že se mnou půjdou, že mi pomůžou, ale prostě spíš to nechávali na mě, no, že jako nechtěli mě do toho tlačit, takže já jim to jako nemám za znám. Jo, tak určitě, to chápu. Ale jako v té kůlně, jak jsem byla, tak vím, že fakt jsem tam říkala jako hrozně. O té kůlně mě psal právě ten borec na Instagramu, to jsme si četli v minulém videu. A jako na jedné straně víceméně se ti jako trošičku nechce věřit, že by borec, který je dobrý hráč, který ho znáš, který je úspěšný streamer, byl takovej. Na druhé straně jako ti to prostě hlava fakt nebere, jo. A já se těm holkám nedivím, že se s tím skrývají, protože jako prvotně se bojíš výsměchu a mě ten borec napsal, já ho nebudu jmenovat, nechci ho dostat do žádných problémů, že oni jako říkali, že hele, a tak to jsi musela být ráda, ne, že po tobě opad jako chtěl, víš, to a to. A nebrali ji úplně vážně, až potom po nějaké době a podobně. Lidem moc, v tu chvíli asi. Ale jsou to mladí lidi a tam s touhletou zkušeností víceméně jako nepočítáš, jo. Bej tam třeba já se svýma životníma zkušenostma, tak se stanou dvě věci. První věc, udělám opatovi z úsměvu noty na buben a druhá věc, jdu s tou borkou na policajty. Jo? Jsou dvě věci, které by se staly. Nevím, v jakém pořadí, jestli první nebo první druhá. Jo? Chápeme se. Ale třeba já bych jako se svýma zkušenostmi a s tím, jak jsem proharcovaný životem v tu chvilku, bych, nevím, jestli bych byl schopný udržet svý nervy a svoji agresi na úzdě. Protože prostě já nesnáším jednu věc a to je věc, kdy, nebo několik věcí, ale co se týká žen, nesnáším, když muži zachází se ženou jako s nábytkem, jako s majetkem. A druhá věc, nesnáším, když muži ubližují ženám. Jo, to je prostě věc absolutně mimo moje chápání, tyjo. To ani, já jsem podle mě ani nevěděla, jak špatné to je, jo, jako doopravdy, že jako mi bylo 14 a že jako na mě neměl vůbec co sahat. Mě to fakt v tu chvíli ani podle mě nedocházelo, protože já jsem tam měla, co tam byla pohádaná s přítelem, který ještě si myslel, že já jsem to chtěla. Jasně. A že nevím co, takže já jsem to v tu chvíli nějak takhle nevnímala. No jasně, tak ono v těch letech podle mě si jako nedokážeš asi v té hlavě úplně jako říct, hele, jako tamhle se mnou seděla 18 let, nebo sedíš tady, je ti 18 a ty sakra nevíš, jako, že tohle to je jako trestný čin, že to je fakt jako průser. No on hlavně opat je ode mě, on je ode mě o 5 roku. Jako v tu chvíli mu bylo 18, jo. Ale třeba za 2 měsíce měl 19 narozeniny, takže on je vlastně 2000, no. No proto se jako divím tomu, že jasně ty to 14 prostě nevnímáš tak, že jako by mi měli, jako měl by mi někdo pomoct, asi jsi to v tu chvíli jako asi prožila nějaké trauma, takže si myslím, že si v hlavu měla jak patrací balon a sama si nevěděla vlastně jak tu informaci a s tím, co se vlastně stalo jako naložit, ale docela dost se divím tomu, že tam seděli ať už holky nebo kluci, kterým čau a zdarec do chatu. Bylo třeba 18 nebo byli v tom věku a nikomu z nich vlastně nedošlo jako to nějak. Každopádně teď z chatu zase, kdyby šla hned, udělali stěry u gynekologa a pak by se mohl opat, nemohl. Z toho, že vložíš 2 prsty někam nebo 1, neuděláš se stěrem nic, musel by tam zanechat genetický materiál, sperma a tak dále, jo, což se nestalo. Z tohohle takhle by ze stěru asi nic nezjistili. Jo, tam potom třeba se neřeší ani stěry a tak dále, ale řeší se narušení stěny, jo, pohmožděniny v těch místech a tak dále, protože tam ten invazivní zákrok, samozřejmě, když s tím žena nesouhlasí a brání se, je tam sucho a tak dále, je to dost invazivní zákrok a dojde tam k velkému narušení. Ale z prstu tam nic nenajdeš. Jo, ani otisky prstů, nebo jako prostě to je blbost, jo. Ano. Prostor orgánů ženy tam dole je jedno z nejsterilnějších prostředí. Tam prostě všecko, jo. Ale kdyby se šlo na policajty i hned, tak víceméně to má stejný výsledek.
jako když se půjde na policajty teďka v rámci té holky, protože promlčecí lhůta u tohohle skutku je 15 let od doby, kdy ta objekt dosáhne plnoletosti. Ano, tak to říká zákon. Řešit, jo, že si myslím, že tím bych jako apelovala na lidi, kteří jsou v tomto věku třeba i aktuálně, nebo klidně i mladší a setkali by se s někým takovým, komu se něco takového stane, tak si myslím, že jako hrozně důležité to řešit už jenom právě kvůli tomu, aby se to nestávalo dalším lidem. Jo, já takže... jako když teďka jsem vlastně v jeho věku, když mi to udělal, já si to fakt nedokážu představit, mně to přijde tak hrozně nechutné, já si ani nedokážu představit se třeba nějak víc bavit se 14-letým člověkem, jako já mám mladšího bráchu, kterému je prostě 13-14 a prostě vidím, jak, že to je malé dítě, že prostě jako... No, jako to je třeba věc, na kterou jsem se tě ještě chtěla zeptat, jestli jsi to tenkrát řekla vůbec třeba rodičům? Já jsem vlastně si to neuvědomovala, třeba první dva měsíce potom se to stalo, tak já jsem si jako namlouvala, byl to prostě omyl, byli jsme kámoši, jako on to tak nemyslel. Neproběhla tam třeba myšlenka toho, že je třeba jako starší, takže tady tyhle ty věci vnímá jinak a že třeba jenom ty... Jak píše Štěpule, no, i kdyby šla i hned, a nehrály by v tom roli jenom prsty, tak si představ, jak by byla znásilněná a nechtěla by to, bylo by to drastický a ty k tomu ještě musíš k někomu, kdo do tebe znovu hrabe. To fakt není easy, ano, souhlasím, jo. To je prostě, to neskutečně traumatizující. Nedovedeme si my muži představit, jak moc to může být traumatizující. To tu chvíli třeba nepochopila, protože nejsi v podobném třeba věku jako on, nedávala, ty jsi to třeba nějak jako zazla? Jo, dávala. Já jsem jako, si že jsi jako, něco mohla udělat? Jo, já jsem si říkala, měla jsem prostě něco říct, měla jsem udělat ruku nebo něco, prostě jsem to neudělala. Pak jsem si to jako vyčítala hrozně dlouho. Takže víš, tohle je taková spůrná jako situace, kdy na jednu stranu jsi byla hrozně mladěnka na to, aby si vlastně uvědomila, co se v tu chvíli jako odehrálo. Předpokladem, že to pro tebe byl nějaký první takový jako kontakt fyzický s mužem. Asi ano, asi tam vlastně ty si říkala, že rok předtím si s ním vlastně dala poprvé pusu. To bylo půl roku asi. Nebo půl roku, no jasně. A myslím si, že v tu chvíli jako... To je pro tebe takový šok, že asi se jako nedivím. A hlavně pořád žijeme, bavíme se o době, která byla před 5 lety. Řekla bych, že dneska ta doba, tady co se týče těchhle z těch věcí, strašně jako pokročila. A dneska prostě holky, které vypadají, nebo mají 14 let, vypadají na 20, jo? A je to takové, že... Já jsem v té době rozhodně vypadala na 14. Já strašně moc cením a doufám, že to zároveň s tím čtete, ty komentáře žen, ať už je to Štěpule nebo paní Růžová, s těma svýma vyjádřeníma, jo, to je důvod, proč tam ženy nejdou i hned, proč to neřeší i hned. A to, proč se to teďkom otevírá po letech, je hlavní důvod ten, že ty o tom člověku relativně nevíš, dokážeš se mu vyhýbat, ale teď se dostane znovu do světla ramp, je o něm vědět a vidět mnohem víc a tobě se to trauma znovu nastartuje, jo. A teď to nabralo lavinový efekt. Mike se svojí ženou říkali, že mají asi 11 obětí takhle. Já jsem se ani nemalovala nic, fakt vypadala. Já mluvím právě o téhle době, víš, že častokrát se potkávám s nějakýma holkama, který mi řeknou jejich věk a já si říkám, dít se kraj, vypadá mladší než jako vy a přitom mi je 25. Takže... No, abych se vrátila k tomu, tak vlastně já jsem si to fakt jako třeba dva měsíce neuvědomoval, že jsem si to fakt jako říkal, byl to kamarád, prostě to bylo omylem, nechtěl mi určitě oblížit. Snažila se to omlouvat. Jo, a pak vlastně jsem jednou, já jsem ho furt jako tak nějak jsem chodila, jako nechodila jsem na stream už tak často. To se mně taky líbí, jo, tady bych to asi nehodnotila uspokojovat se, může člověk kolikrát chce, ale ne na úkor někoho, ne sobecky na úkor, udělat si prostě drahý honítko z člověka. Jo, to je prostě, to je nemyslitelný, nemyslitelný. Ale vím, že párkrát jsem to zapla a furt jsem ho sledovala třeba na Instagramu a vím, že tam jednou dal jako takové to, jak se dá na Instagramu, že napište mi otázky. A já jsem se mu tam nějak něco tak napadlo, že se mu svěřím, že jako že mě to mrzí, co se stalo v těch Svitavách, že jako že jsem se z toho cítila fakt na hovno. A jako čekala jsem, že mi odepíše, jako to fakt mě to mrzí.
Tam to není anonymní, takže předpokládám, že nebylo to takové to anonymní okénko, nebylo to veřejné. Jako... Já jsem mu to podle mě psala přímo do zpráv. Jako... Taky, jak píše Michalice, jo, 11. Hlavně teď mají tu odvahu, protože už vědí, že v tom nejsou samotný. Nestojí ona jediná proti velkému influencerovi a streamerovi. Ano, tím, že je více případů, tak jim to dodává sílu to řešit. Kdyby tam tehdy šla, byla by v tom sama a nikdo by jí nemusel věřit a ještě by jí mohli zesměšnit. Což se ale na té kůlně i stalo, jo? Na Instagramu. Jo, jo, takže věděl, že mu píšeš vlastně ty, věděl, o co se jedná. Jo. A... Já jsem mu napsal, myslím, fakt dlouho zprávu, ale to už bohužel nenajdu. Uh-huh. S tím, že mě... Ano, tak jak píše to mi TMC, když jsou dva, tak oba musí souhlasit. Přesto nejede vlak a normální člověk, když mu někdo řekne ne, tak by to měl respektovat. Neměl by to ukecávat, neměl by zkoušet, jestli z ne na po 20. bude ano a podobně. Prostě to respektuj. Na milování, na styk musíte mít oba dva dobrou náladu, být totálně psychicky v pohodě a ne, aby si jeden řekl, tak já to teda nějak přetrpím. To je špatně. Už morálně je to špatně. A mít s někým styk bez ohledu na toho někoho, brát ohled jenom na sebe, na svý dobře, je úplně ultra špatně. Jo, s milování a ten akt lásky sám o sobě by měl být akt lásky. Jo, akt milování, mělo by to dělat radost oběma, mělo by to být potěšení pro oba. Ne, že mělo, musí to být potěšení pro oba. Pokud je to jakkoliv jinak, je to špatně. Nikdy z nikoho netlač do žádné aktivity, do které nechce. Já to chci tak, ale já to tak nechci. V pořádku, nechceš to tak. Je to OK. Je to absolutně v pořádku. Žádný lámání, žádný překecávání. Z tohohle potom vznikají jenom traumata, problémy a průšvihy. Nic víc, nic míň. Mě to fakt mrzí a že jsem z toho byla fakt no jako a on mi na to vůbec nic neodepsal a vím, že v tu chvíli to ve mně úplně tak jako křuplo, že jako jsem si uvědomila, že on mi fakt jako ublížil a jemu to není jedno. To v pořádku a je mu to úplně jedno. On si to podle mě vůbec neuvědomuje a neuvědomoval. Uh-huh. Takže v tu chvíli to ve mně křuplo a od té doby jsem s tím začala mít jako fakt psychické problémy. A ti rodiče už to věděli? Já jsem se to fakt bála. Ani jako psychicky říct. To na tobě nepoznali, nechodili třeba za tebou, neptali ne, se? Ne, uh-huh. ne, ne, já jsem se fakt jako... Já to chápu, jako asi... Takhle jo, ono se říká, že vždycky jako, když se ti něco stane zlého, že si máš se říct svým rodičům, ale ono reálně, když se ti tohle stane, ty se staneš tou obětí něčeho takového, tak je podle mě pro tebe těžké jako to říct už jenom, nejenom z toho důvodu, že jako si prožila nějaké trauma, ale spíš z toho důvodu, že se bojíš, jako, že ti rodiče třeba asi řeknou, tyjo, tak jsi jako, nechci říct, že blbá, ale jako jsi prostě nemůžeš dělat takové věci a myslím si, že tam hodně u toho dítěte asi, jako já nejsem psycholog, jo jsem si šel na ten mikrofon, ale že nejsem psycholog, ale vnímám to tak, že... Taky se mi staly nějaké jako špatnosti, když jsem byla dítě, jo. Oproti tobě nic, je to taková ta klasika, kdy se ti někdo smál ve škole za to, že máš malé prsa, za to, že já nevím, vypadáš tak, jak vypadáš, že máš oblečené tohle, ale že už tam ti nosí Nike, jo, třeba prostě. A je to taková ta věc prostě, kterou... Je to takové blbé, prostě taky jsem se asi nikdy, co si pamatuju, nesvěřila úplně s takovýma věcma a myslím si, že jako po tady k tomu jako traumatu je to fakt jako těžké přijít podle mě a říct to, protože se bojíš té reakce, takže jo, to chápu. Chápu, ale... podle mě první jako takto lidi, kterým jsem se s tím svěřila, nevím, jestli to bylo hned po těch světavách, nebo jaký jsem nám dávala odstup od toho. Ano, jak píše Tommy TMC, a nebavíme se jen o ženách, jsou i případy opačné, kdy je muž zneužívaný ženou úplně stejně, jo? Stejně jako domácí násilí. Prostě to jsou věci, které fakt jako nenechávejte. Mimochodem v rámci domácího násilí je jedno mezinárodní gesto, který funguje absolutně skvěle. Pokud se nemůžete vyjadřovat, nemůžete říct pomoc, jo? Potřebuju pomoc před lidma a podobně, nebo třeba před policajtama, když někdo zavolá policajty, já jsem tam slyšel hluk, muž nebo žena křičel, otevřel se dveře v odbytu a vy nemůžete před tou partnerkou, protože se bojíte, nebo před tím partnerem říct, že dochází k násilí, protože prostě máte strach, jo? Jste v traumatu. Tohle gesto s tím schovaným palcem
okamžitě jasně určuje, že potřebuješ pomoc, že se něco děje, že je velikánský průser. Kdokoliv to gesto uvidí, měl by i hned jednat. Volat policajty. Pokud tohle to gesto uvidí policajti, začnou i hned jednat. Jo? A není potřeba ho ukazovat takhle. Stačí prostě ruku dole, cokoliv, ukázat to za zády. Jo, když stojíš někomu zády, ukážeš ruku se schovaným palcem v dlani a je to gesto, že potřebuješ pomoc. Uh-huh. Tak byly jako moje nejbližší kamarádka a kamarád. Uh-huh. Protože jako můj ex-přítel to věděl a jasně. Hodně lidí to vědělo z té noci, ale oni tam v tu chvíli nebyli, takže těm jsem to říkala. A ten ex-přítel se k tomu pak ve finále postavil jak? Jako vyslechl tě? No on... Já jsem se mu prostě fakt snažila vysvětlit, že jsem to nechtěla, že jako fakt jsem neměla jako tam úmysl mít trojku prostě s opatem a s jeho přítelkyní. No jasně. A vím, že to bylo to pro něj těžké prostě jako slyšet to a... Na mě jako i v tom oba... věku, on byl vlastně podobně starý jako ty, že jo, takže... On byl starší, on byl... On je o 3 roky starší. Jo, jasně. Ale jako fakt musím říct, že i když byl o 3 roky starší, on se ke mně vždycky choval jako hezky a nikdy na mě s ničím prostě netlačil a byl to fakt zlatý člověk. Za to jsem mu vděčná. No a prostě to nesl špatně, já samozřejmě taky. Jasně. A byly tam jako chvíle, kdy on stál jako při mně, že jako, že opad je pí***, že to udělal a takové. A potom, to bez zesporu. Ale pak tam i nastala doba, kdy jako, že mi třeba, nevím, jestli toho měl přes hlavu, prostě, že mi třeba jako nadával, že jsem si za to mohla sama a takové. Jo, takže ti možná přidával do nějakého toho... To tvoje psychické nepohody ještě toto. Já jsem si to pak už tolik nebrala, já jsem naštěstí jako jsem rychle našla takové ty profily na Instagramu, které se zabývají jako s těma, jak se to můžete... Znásilněním, jako pomáhají prostě něco jako že pomáhají obětem a tak. A jo, super. Takže já jsem na to jako rychle přišla, že takové stránky existují. To je fajn, to je super. A začala jsem to všechno sledovat, začala jsem si jako o tom zjišťovat věci. A rychle jsem pochopila, že jako to nebyla moje chyba. A že jako dobře. Je hrozně moc lidí, hlavně teda slečen, které mají prostě podobnou zkušenost s tím, že jako zamrznou a prostě nedokážou nic udělat v tu chvíli. Takže já jsem si to zastali. Mě strašně rozčiluje, jak Simona se jmenuje, jak se jí snaží pomáhat a navádět tu někam a víceméně strašně častokrát je tam od ní nějaká chyba a bohu dík ta holčina to přechází, jo? Nebrala, jako já jsem věděla, že to není moje chyba, jako naštěstí jsem na to přišla celkem brzo, takže... Já si myslím, že ty jsi v tom věku možná měla víc rozumu než opat, když tě tak poslouchám, jaké kroky jsi potom jako udělala, tak v podstatě si myslím, že jako v tom věku sama od sebe jít a hledat jako tohle pomoc, tak si myslím, že to je jako fajn, protože si myslím, že pořád... Proč jsem to nenahlásila? Protože je známý na sociálních sítích. Ta obava, strach z výsměchu je tam a z toho, že ti to lidi neuvěřej, že ti to neuvěří nikdo, že prostě... on je tam problém totiž i ten, že spousta protějšků používá některé tyhle ty taktiky jako nátlak na svého partnera lomeno partnerku. Jo? A potom se do toho připlete někdo, kdo má reálný problém, a jsou potom tendence to bagatelizovat a zesměšňovat, jo. Víš třeba to, že opat tam měl mít nějaký, a i třeba Sugar Danny to zkusila, že vydírala nějakýho chlapa s tím, že je těhotná a nebyla. Jo, a tohle celý nasčítaný potom v té společnosti prostě dělá strašný giglajs a lidi mají tendence nevěřit, nebo to spochybňovat, nebo to zesměšňovat. Mezi náma jako jsou teenageři nebo něco, kterým se děje třeba něco špatného a nejsou schopni o tom mluvit nebo vyhledat právě tady ty jako tísňové linky nebo tohle, že si myslím, že to je strašně fajn, že z toho využila. Nevím, jestli jsi jim teda ve finále psala, ale my jako určitě ti pomohly ty informace, jo. Které tam oni dávali. Ty informace určitě. Já jsem hlavně potom, to bylo, já jsem byla v tu dobu v 9. třídě. Já jsem jakoby, ten srpen, jak se to stalo, tak to byly prázdniny před mojí 9. třídou. Takže já jsem pak v září nastupovala do 9. a to mi pak začaly ty psychické problémy a to bylo vlastně potom v roce 2020. A tady to stále tvoji rodiče nevěděli? 2020 jaro, kdy se mi to jako nejvíc rozvinulo, tak já nevím ani,
nevím, jestli jsem měla nějakou depku, nebo prostě fakt se to ve mně nějak... Mm-hmm. Že jsem se do toho úplně ponořila, jo, fakt jsem nad tím přemýšlela, prostě každý den jsem na to myslela, jak jo, nade mnou leží. Nejkulatě Ulinka, těší. Mě by zajímalo, kolik lidí to gesto zná. Ve škole nám o něm neříkali, doma mi o tom gestu neřekli. Kdyby na mě někdo udělal tohle gesto, tak bez tebe bych si řekl jen, co se děje. Tak teď máš o 200 lidí víc, kteří o tom gestu ví. OK? Můžeš to šířit dál. A, jo, já jsem to furt před očima a nedokázala jsem na to zapomenout. A pak začal vlastně covid, takže karanténa a já jsem najednou nemohla mít kontakt skoro s nikým. A tam se to úplně zhoršilo. Já jsem vlastně, fakt jsem na tom byla hrozně, já jsem měla noční... Byli jste stále nějak v kontaktu, nebo od té doby, co ty jsi mu napsala tu zprávu na tom Instagramu? Ne, od té doby jsem ho utla od té doby. Jo. Vlastně jo. To byl podzim 2019, já jsem ho utla po té zprávě, protože jsem s tou uvědomila, co mi udělal. Jo, a už jsme si v životě nenapsali, jako ani nějak nic. Protože já jsem fakt, jak to ve mně křuplo, já jsem měla problém ho vůbec slyšet, vidět, já když jsem ho... Já se nedivím, tyjo, jako to není averze, to musí být ne averze, úplně jiný pocit. Pocit prostě paniky, pocit totálního strachu si myslím. Já když jsem ho viděla, mě se udělalo tak hrozně špatně, já jsem nemohla dýchat, úplně jsem měla hned zase před očima, cítila jsem ten nátlak prostě jak... To musí být pro tebe velmi dneska těžké, když takového člověka vidíš bojovat například v Clashi, nebo kdekoliv jinde, kde ho vidíš, kde natáčí rozhovory, třeba nevím, dneska hodně, já sama sleduju různé podcasty, různé rozhovory tady s těma lidma a dívala jsem se třeba i na jeho nějaký rozhovor a myslím si, že pro tebe musí být hrozně těžké vidět, že takový člověk, který ti způsobil vlastně nějaké trauma v životě, dostává takové pozornosti a vlastně ještě vleze do haly plnou jako lidí a jde tam bojovat s někým a všichni řvou třeba jeho jméno a říkají si, no, to je Bůh prostě. Jo, já vlastně... Jako, jo, od té doby, jak jsem s tou věděl. Oba dva Ogiskovic by si mohli odpustit ty invektiva. To k serióznímu vyšetřování nepatří. Vědomá, co mi udělal, já fakt vždycky, když jsem viděla, on vlastně jenom stoupal na popularitě, že jo, takže tam ani nebyla příležitost, jako, já nevím, já jsem jako přemýšlel nad tím to nahlásit. Víš, co je blbý, že ty ho blokneš třeba na Facebooku, on se ti objeví na Instagramu. Jo. A když ho blokneš na Instagramu, tak se ti objeví na TikToku. A když ho blokneš na TikToku, tak se ti stejně objeví prostě nějaké výstřižky z jeho videí. Doslova. Nebo ten algoritmus funguje prostě tak, že ti hlavně, to tam stejně doporučí. Ano, hlavně v té mojí bublině, kdy já jsem fakt jako hrála loutko a prostě se pohybuju na Twitchi doteď. Takže jako si vyhledávala podobný content. Tak takže podobný content vždycky se tam nějak objevil. Nechtěně, takže já jsem blokla tolik profilů během těch let, prostě nějaké klipy a prostě o fanpage a nevím co všechno, já jsem tolik toho poblokovala, tolik prostě kamarádů, se kterýma jsem hrávala lolko, jsem musela vyřadit z života, protože prostě ho sledovali třeba a já jsem to prostě nemohla poslouchat. On má prý hrozně i silnou tu fanouškovskou základnu. Já jsem si toho všimla hnedka vlastně poprvé, kdy Valča zveřejnila jako můj Instagram a přišla mi první zpráva, přišlo mi tak říkám, dobrý den. Jako mě to, takhle nepoloží mě to, jo, úplně, protože žiju vedle člověka, který je neustále pod nějakou palbou jako kritiky. Samozřejmě ta kritika se přelívá i na nás, takže jako na mě, teda konkrétně, ne úplně v takovém měřitku, ale občas, jo, takže vždycky jako to pinknu bokem, mi to jedno, hele, dobře, tak si tady vyjadřil svůj názor, ale když mi třeba přišla tahle zpráva. Já teda musím říct jednu věc, jako aktuálně nesouhlasím, urážka, vulgarismus. A napadení někoho není vyjádření názoru. To je prostě jenom vulgarismus a urážka. Tak mi přišla konkrétně ne tady kvůli Mikimu, ale kvůli vlastně tomu, že jsem se rozhodla vám jako pomoct a prostě mluvit s váma o tom. A je mi jasné, i důvodem, proč tu dneska sedím já a nesedí tady Mike, je ten, že je pro vás těžké asi mluvit o tomhle s mužem. A proto jsem se i rozhodla do tady těch videí se ho jako zapojit, protože mi to přijde tak strašně jako za čarou a tak strašně všechno špatně, že jsem si v tu chvíli úplně říkala, sakra, prostě sice jako možná tady do mě někdo udeří, že špatně mluvím, že špatně vypadám, že mám něco křivého nebo Bůh ví co, tak jsem si říkala, je mi to úplně jedno, prostě já to dělám pro vás, proto abychom dali jako vědět o tom, že se děje něco, co špatně. A ať už byste na to měl podívat jakýkoliv rodič, který má doma 14-letou dceru nebo 13-letou a měl by to ukázat nebo přetlumočit nebo říct, že se tohle to děje a třeba by to pro někoho opravdu jako bylo
toto, ten zlomový okamžik, kdybyste řekl, aha, prostě fajn, tady jako i když ten člověk má miliony prostě zhlédnutí a je prostě známý, tak evidentně nemusí to být úplně jako ten nejhodnější člověk a to, co je na internetu, není všechno prostě jako realita. Tak i kdyby to měl být jeden člověk, kterého ochráníme před tímto, tak ježišmarjo, jako proto jsem tady. A proto vám velmi ráda prostě v tomhle pomůžu a víc se mi to taky poslouchá špatně. Mě za poslední dva dny prostě přišlo tolik, ale že tolik příběhů, které mi poslala jak Balča, prostě tak i další lidi mi to potom začali jako posílat, že jsem si říkala, že takhle to není možné. Už jsem z toho měla, fakt já jsem dva dny chodila spát tak v jednu ráno, nehledě na to, že stále mám doma dítě, takže se přes den musím věnovat jemu. Večer, když jsem si k tomu sedla a všechno jsem se snažila to jako odbavit, tak jsem si říkala, to je prostě něco neuvěřitelného, jako, že vás je prostě tolik a my jsme jako říkali, že vezmeme potom číslo jako spisu, protože už není v našich silách jako úplně každou holku jako po ní pátrat a tohle, že samozřejmě ty, které teďka máme a jsou fakt jako to vážné případy, tak chceme jako řešit, ale chceme vzít i číslo potom spisu, zveřejnit ho, aby se prostě každá ta oběť, která třeba ani nechce mluvit s námi, se mohla anonymně přihlásit. Náma, aby se ona do toho mohla připojit a mohla třeba komunikovat jenom s policií, aby nemusela třeba vůbec jakkoliv to vykládat ten příběh mě nebo Majkovi nebo Hvězdovi, který se do toho taky zapojil. A v podstatě jsme v tom jako všichni tři. Takže je to neuvěřitelné. Jako. Během těch let jako já jsem fakt hodněkrát chtěla nahlásit na policii a snažila jsem se se k tomu odhodlat. Jo, a vlastně největší odhodlání jsem měla teda rok potom, co se to stalo. Takže léto 2020. A to si pamatuju, že jsem asi třikrát volala i na linku bezpečí, protože jsem se snažila jako poradit s někým, jak to vůbec probíhá, něco takového. Mě zajímá, co ti řekli. To je, si myslím, že docela dost dobré téma. A aspoň se s tím, jak na těch linkách jako vlastně fungujou, protože já vím, že když jsem volala, tak první jsem se jim teda svěřila, jako co se mi stalo. A tak samozřejmě jako jsem snažili jako mě utěšit a říct mi, jako, že by bylo fajn se s tím svěřit prostě rodičům a jako řešit to nějak, ale asi navíc si nespomenu. Jako. Jenom vím, že jsem právě volala asi třikrát, že to byly vždycky jako hrozně dlouhé hovory, kde jsem fakt jako prostě se šla projít na louku, jenom jsem tam prostě brečela, mluvila s nima v telefonu. A vím, že i ten jeden hovor byl vyloženě jenom kvůli tomu, abych věděla, jako co, jak by to vůbec probíhalo, jako kdybych to chtěla dát na policii, co bych musela jako udělat a tak. No a pak teda jsem se svěřila mamce s tím, protože jsem fakt jsem to chtěla nahlásit, jako byla jsem odhodlaná. Jako u Majka, ano, je to tak, no. Na jednu stranu na tom Mike vydělá ranec, na druhé straně může pomoct spoustě lidem, jo. To se vlastně potřebuješ zákonného zastupce, ano. Protože ti nebylo 18, ano. Jasně. Mně bylo v tu dobu už 15 vlastně. No jasně, ale to bylo 18, musíš jít vždycky s zákonným zastupcem. Jo. Takže jsem se jí svěřila. Vlastně potom jsem napsala teda i Ivetce, protože jsem věděla, že jako bez ní to nemám šanci prostě nějak dokázat. Protože ona u toho byla. Takže jsem jí napsala, už přesně nevím co, protože jsem s ní bohužel chat smazala, takže to má asi jedině ona v chatu. Vidíš, na tvůj chat vlastně s tebou jsem, nebo na její chat s tebou jsem se jí neptala konkrétně, ale je to docela dobrý poznatek, jestli na to potom zeptám, jestli náhodou to třeba nemá ona, kde jste si o tom psali. Ona mi naposílala teda spoustu věcí, já jsem to dneska ještě v autě na počítači se jako snažila si to prohlídnout, ale už jsem tam toho jako, teď už jsem na to tolik prostoru neměla, ale ještě se k tomu určitě dostanu. No, takže jsem jí napsala něco, že jestli se můžem vidět, že bych dojela, myslím, do Brna za ní, nebo jestli si můžem zavolat, já už nevím. Nějak ho tam pokecat prostě. Jo. A nevím, jestli to bylo v tu chvíli, už to byla ta konverzace, nebo ne, ale vím, že mě tak nějak jako poslala do hajz s tím. Jo, počkej, já už si vzpomínám, ona mi teďka vlastně říkala, že vlastně tenkrát oni spolu byli, takže pro ní bylo úplně jako... Já jsem podle mě nevěděla, že spolu jsou. No, ono to tehdy byla od Ivetky blbost. Nebudu říkat, že pochopitelná, byla to od Ivetky blbost. Ale hele, víceméně jako Ivetka zažila to, že jí, a to jsem viděl na videu, to teď nelžu,
že jí opat řekl, že má sklapnout a být sticha nebo spolu i hned končej. A hned potom tu, a tak dále a tak dále a tak dále. Takže jako i tam se u té holky asi něco jako podepisovalo, jo? Navíc byla úplně poblázněná do něho. Chvíli, jinak bych ji asi jo, napsala. Jasně. Já si myslím, že jsem to netu jo, nevěděla, ona říkala, že vlastně v tu chvíli to pro ní bylo úplně jako nepředstavitelné, aby šla vlastně proti němu, když k němu pořád uchovávala nějaké city. Mm. Takže skrze ty city myslím, že ona říkala, že to je pro ní úplně jako, já vím, no, že to takhle nejde. Já jí to jako zpětně nemám vůbec za zlé, já tomu rozumím, že ona byla prostě úplně zmanipulovaná ním. Jo. Já vůbec na ní nejsem naštvaná, jenom prostě. Jako ona to sice byla její chyba, nebo tak, ona to byla od Ivetky nějaká chyba, ale je fakt, že ona tím opatem, co říkala, byla hodně zmanipulovaná. Hodně. Tu chvíli, jakmile mě poslala v podstatě do hajzlu s tím, tak se tě zhroutil ta představa. Jo, jako já jsem si už jenom představila to, že bych došla na policii a potom by Ivetka jim řekla, že to nestalo a nazdar. Jako, a byla bych za úplného že jo, takže nebyla. Takže, ale jako jo, chápu to, že prostě si na to nepozbírala tu odvahu. Jo. Ale víš, co zase se říká, že všechno má svůj čas a ono to dozrálo někam, jo, kde to možná jako ve finále má mnohem větší ještě váhu, protože v tom nebudeš sama, budeš v tom s tím, jako v tom s dalšíma, myslím si, že tak 10 jako holkama minimálně. A vzhledem k tomu, že i dneska je Ivetka nastavená trošičku jinak, než byla třeba předtím, tak ti to taky pomáhá. Jo, já právě, jako tam bylo víc důvodů, proč jsem to nenahlásila, jako to nebylo jenom kvůli Ivetce, ale to asi bylo ten hlavní, to byl asi jeden z těch hlavních. Já jsem to pak hlavně, a jsem to nechtěla nahlášet, protože jsem se samozřejmě bála, že on má prostě fanbase, jakou má, vždycky takovou měl v podstatě, jo, takže pokud by se to nějak prořeklo, tak vím, že na mě by prostě to by byla úplná smršť, prostě hejtu na mě, jako vyloženě, prostě oni by... Já ti rozumím. Já si myslím, že teďka se vystavuju právě k něčemu tak podobnému, kdy si myslím, že jakmile tohle video jako se odvysílá, tak si myslím, že taky jako přijde spousta, jako přijde nějaká vlna hejtu, jako i na mě. Ale... Jo, přijde. Za Willy hardcore fans si ho budou bránit, to je jasný, jo. Jenomže problém je, že tím vlastně ukazují, jak moc je to všechno špatně. Víš, já dokážu pochopit nějakou diskuzi. Já si myslím, že to neudělal. Jo? Mně zase přijde v rámci důkazu, že to udělal. To je v pořádku, to je normální debata. Ale přijít, být sprostej, urážet někoho, vyhrožovat někomu, je hrozná blbost. Já osobně jsem ready na všechno. Jo? A počítám s tím, že můžu aj dojít k úrazu. Počítají s tím tyhleti kluci? O tom silně pochybuju. Jo, prostě vyhrušky po internetu. Borec sedí za klávesnicí a je těžký keyboard warrior. V reále co udělá? Jediný, co se stane? Ahoj, máš super videa. To je jediný, co já jsem zažil od haters. Kdy v životě. Jo? Irl. To se mně strašně nelíbí. Tohleto hardcore fans jádro samotným opatovi způsobilo problémy a měl kvůli ním ban. Tak mě vykládejte, že neplatí ta premisa, jaký streamer, taková komunita. Doslova. Ale se na druhou stranu si říkám, hele, jako, tak mi řekněte, že jsem debil, až ho někde odsoudí, tak mi to pak můžete říct znova. Jako. Jo, doslova. Jako mě... Teďka mi to je fakt jedno, jako co si ostatní myslí, já znám svoji pravdu a prostě vím, že mám doslova i svědky. Mně jako se říká, že ve chvíli, kdy ti v životě začne být jedno, to, co si jako o tobě říkají druzi, tak v tu chvíli vlastně ti jako bude dobře a ne vždycky musíš být pochopena. Takže jako já si myslím, že děláš momentálně nejlíp, jak můžeš. Jednak jenom kvůli tvému jako pocitu tomu, že prostě ten člověk, že mu to neprojde jen tak i po takové době. Jako... A myslím si, že i ty si tím vyřešíš ve své hlavě spoustu věcí, ale zajímala mě ještě jedna věc a to je, že vlastně dneska už se máš fajn, máš nového přítele, máš pěkného přítele, takže si myslím, že jsi spokojená, což je krásné. Jo, jako já jsem, nejvíc jsem trpěla asi fakt ty první dva roky, možná dva a půl roku, když potom se to stalo a potom já jsem naštěstí už konečně vyhledala psycholožku.
to už jsem byla na střední. Vyhledala jsem psycholožku a konečně už jsem si to tak nějak v hlavě s ní jako ujasnila, pomohla mi se z toho jako nějak víc už dostat a pak jsem si díky bohu našla přítele, kterého mám doteď. Už jsme spolu přes 2 roky a musím říct, že je super, že jako mám se fakt, teď už se mám fakt líp, ale i Anglanuku, měj se, kámo, čau, dobrou noc, jo. Je to na mě docela silný kafe taky. Tak vždycky, když ho vidím, už teda jako nemám samozřejmě ty panické ataky, nebo co jsem tam mývala, ale prostě teďka, když ho vidím, tak už jsem vyložený jenom na že mu to prochází, jasně, že mu to prošlo a že on si teďka žije svůj vysněný život, že streamuje, hraje lolko, tam má nějaké automaty, nebo co dělá. No, už prej nemá, už prej partner, co se týká automatů, od opata dal ruce pryč. A prostě vyšlo mu to. Já ti naprosto jako rozumím, momentálně na to pohlížíme všichni vlastně 3 jako jak hvězda, tak já tak Mike úplně jako stejně, že není možné, aby takový člověk prostě tohle, aby žil v podstatě jako v mnohem větším komfortu a aby si užíval jako svoji popularity a toho, že ho strašně všichni obdivují a píšou mu jako jako neskvělý vlastně. A tak jsme říkali, že tohle si asi opravdu jako nezaslouží zrovna tenhle typ člověka. A ne, že bychom byli vůbec nějak jako závistiví nebo něco, ježišmarja, ale tohle to prostě opravdu už přehnalo a je to jako za čarou a je třeba s tím něco dělat. Ale víš, co mě zajímalo, jestli ti to způsobilo nějaké jako trauma, které máš třeba do dneška, jo? Že nějaký prostě posttraumatický syndrom, kdy prostě víš, že já nevím, když jsi třeba začala chodit se svým přítelem, jestli jsi mu tu situaci třeba řekla předtím, než došlo k nějakému fyzickému kontaktu mezi vámi, aby věděl, že prostě musí být na tebe v tomhle ohledu opatrnější. Jo, protože přece jenom dneska prostě je to takové, že ne každý na to může brát ohled, ne každý to může vědět a je asi třeba při fyzickém kontaktu brát ohled na to, že se ti někdy stalo něco, co ty si úplně jako nechtěla prožít a nechtěla zažít. Takže jestli toto tě třeba nějak jako poznamenalo. Teď nechci vůbec, aby si mluvila o vašem intimním životě, jo, vůbec tohle po tobě nechci, ale spíš jako jestli vnímáš to, že tě to poznamenalo prostě do jako to 100%, jo. Jo? Jo, jako na 100%. Teď už naštěstí to není tak hrozné, jak to bývalo, ale poznamenalo. Prostě máš to, přemýšlíš nad tím často, vrací se ti to a myslíš si, že se dokážeš toho někdy zbavit? Jako za těch 5 let fakt vidím, že prostě čas dělá všechno, takže myslím si, že časem asi jo, že mi to třeba, že už fakt jako nad tím třeba vůbec nikdy nepomyslím, někdy časem jo, ale protože vidím, že prostě třeba ještě 3 roky zpátky, jakmile jsem měla navázat nějaký takovýto kontakt, tak prostě fakt jsem nad tím, měla jsem to fakt v hlavě, jakože brouk v hlavě prostě jsem to tam měla a měla jsem takový jako, vždycky jsem měla takový zvláštně divný pocit úplně a vím, že teď už je to fakt, že už jsem skoro v pohodě vlastně a myslím si, že to je tím, že už jsme s přítelem dlouho, že jo. Vím, že jako mi v životě neublížil. To je krásné, to je dobře, tak vám to moc přeju, aby vám to takhle hezky vydrželo. Děkuji. A myslíš si, že ti i pomůže třeba to, když budeš vědět, že ten člověk musel podstoupit nějaké léčení, nebo že byl, jako že mu to neprošlo, že prostě byl nějak potrestán, ať už jako léčením, vězením, podmínkou, nevím, čímkoliv, když si myslím, že podmínka. Já jsem fakt jenom ráda za to, že se to dozvědí lidi, jako, že se to dozví prostě veřejnost a že budou vědět, že on není normální člověk, že já si fakt myslím, že on je nějak nemocný, já si myslím, že on si to neuvědomuje, co způsobuje holkám. Já si to myslím taky, my jako se stavíme všichni toho názoru, že on pravděpodobně na tohle asi nemusíš být úplně jako psycholog a mít na to 3 tituly. Ale tohle to i zdravý člověk podle mě dokáže rozpoznat, že tenhle člověk se nechová jako v pořádku a že to není úplně jako morální to, co dělá a že není v pohodě. A já, když jsem viděla s ním jako nějaké rozhovory, i co se týče třeba těch jako real talků, třeba od Lily konkrétně. Jo, tak ten tam si pamatuju, no. Jo, já jsem si ho pouštila ty 2 dny zpátky, nebo 3, nebo předevčírem, nevím, nějak teďka jako v blízké minulosti jsem si ho pouštila, posílala jsem ho právě i klukům a říkala jsem si, tyjo, takže ten kluk udělal něco takového a vlastně tam v tom rozhovoru, když tak kluci to sem střihnou, řekl, že vlastně žádný muž nemá právo šahat na ženu, která si to nepřeje. Nic. Amen. Ano, nemá. I kdyby chodila v kalhotkách venku, tak nemá na něco kdo šahat. Já si to moc dobře pomám. Můžu se nosit úplně, co chtěl. Já si nemyslím, že i kdyby chodila venku v kalhotkách, tak nemá žádný muž právo na ní sahat. Tak jsem se na to podíval.
A říkala jsem si, já jsem si kvůli tomu zaplatila, nebo takhle, já Lily z Real Talku jsem si platila vždycky, jakože dřív jsem si třeba zaplatila, když jsem viděla, že tam je nějaké zajímavé rozhovory, ale tohle, teď už jsem ji neodebírala a jak jsem viděla ten rozhovor s tím opatem a ten jeden ústřižek, tak jsem si říkala, ty vole, takže jsem se šla znova zaplatit, šla jsem se na to podívat, říkala jsem si. Teď tak jenom k smíchu, prostě i teďka, jak dělal to rádoby vyjádření na streamu, co to jako mělo být. No, prostě. Tak to bylo takové vyjádření, nevyjádření. Hlavně ještě v chat, když jsem se koukala na ten chat, jak tam ti jeho fanoušci píšou, jako Dane, to je dobrý, my ti věříme, ona je zhrzená. Ano, jako, ano. My budeme stát za tebou vždycky. Tak mě z toho fakt jenom... Hele, jako já neříkám, že by za ním fans neměli stát, ale pro boha trošku toho přemýšlet a nebyt toxický. Víc než moje ponožky po dvoutýdenním vandru hozený do rohu, kde stojí a salutujou sami o sobě. Prostě no, já jsem jako viděla, že mu odešel teda jeden moderátor, který teda řekl, jako, že se k tomu nechce vyjadřovat, ale nějak, že s ním... Byla moderátorka dokonce, myslím. Nechce být spojován. Hmm. Nevím, jestli to řekl úplně stejně, asi ne, jako řekla jsem teďka vlastními slovy, ale docela jsem si jako říkala v tuhle tu chvíli, že tak, ten člověk prostě asi jako ví, že to není úplně jako v pohodě a že to bude prostě problém. No já hlavně vím, že někteří jeho podporovatelé, jeho hrozně velcí fanoušci to ví, jako že se mi to stalo a třeba si z toho dělali i jako, protože si moc dobře pamatuju, že jsem jednou jako byla na Hajzetově streamu. Nevím, co to bylo za rok, jestli 2022, nebo něco takového. Jestli jsme řekli všechno, ale povídej, poslouchat. To byl rok 2022, podle mě, nějak začátek, jaro asi. Vím, že jsem zapla Hajzetův stream, jako, protože já Hajzeta sleduju celkem jako dlouhou už často. Jo. A byla jsem v chatu, jestli jsem něco napsala, ahoj, nebo něco takového jsem napsala. A vím, že si tam dva lidi, jako co se na Twitchi pohybují už dost dlouho, tak si tam začali psát jako hele, to je ta, kterou Dan prý vyp***l, když jí bylo tolik ve 14 nebo něco takové. A začali se tomu tam smát, jasně. Jako v chatu vyloženě, s tomu tam smáli. Nevíš, jestli je někde ten záznam? Já vím, že jsem ten screen, já jsem to vyscreenovala, tady toto. A poslala jsem to přímo Hajzetovi, že jestli by mohl něco napsat. Počkej, já si to vrátím. A je to jaká... A poslal jsem to přímo Hajzetovi, že jestli... To je bývalý hlavní moderátor Opata a top donátor. Já upřímně vůbec nevím, o co jde. Vyřeším to, sorry. Děkuji, mě to zamrzlo rád a na tvé streamy koukám. Opak najednou v chatu vidím tohle, já to chápu. Kdyby mohl něco napsat, protože já nevím, jestli... Vím, že... Nevím, jestli byl... A jak je to top donátor Opata, ať chodí na Opatový streamy, ne? Přímo VIPčka nebo něco takové, vím, že prostě to nebyli jako random cizí lidi, ale vím, že to jsou jako aktivní, jako... Jasně. Jak píše Michalice, no na tomhle celém mě ještě děsí jedna věc za to, že Opatovi fanci z toho dělají srandu. A myslím si, že toto chování k dívkám, a myslíš, že toto chování k dívkám je v pořádku a jednou se tak můžou chovat i oni. To je to, co si strašně málo velkých influencerů uvědomuje. Strašně málo si jich to uvědomuje, že vlastně ty jsi influencer, i když jsi jenom streamer a nepropaguješ žádný produkt, jsi influencer. Ty ovlivňuješ chování lidí kolem sebe. Člověk by na to měl myslet. Jo? Já můžu točit recenze na vejpy, ale dávám jasně na vědomí, že nesouhlasím s tím, aby nezletilí vapovali, neradím nezletilým, neřeším s něma nic. Streamy mám nastavený 18+, já vím, že to jde obejít všecko. Jo, a že mi někdo může nalhat, že je dospělej, ale sorry, úplně na rovinu. Podle 5 věd poznáš, že ten člověk není dospělej. Hotovo. A je prostě nějakým způsobem formování si toho prostředí, toho svého, té svojí bubliny, tak, aby si způsobil co nejmenší damage. Do boha. Uživatelé Twitcha, že tam chodí prostě mezi tu komunitu. A vím, že jsem mu to poslala a on mi napsal, že se za to omlouvá, že jako mu do toho nic není, že jako, ale že se omlouvá, že jim napíše. A od té doby, já už jsem pak vlastně... Mates, mohu se zeptat, proč by na to měli myslet? Přece to je věc rodičů, aby hlídali svoje děti. Ne. Věc rodičů je svoje děti vychovávat. Věc rodičů není své děti hlídat. To dítě není vězeň. To dítě může přijít do styku se spoustou lidí a ten rodič s ním nemůže být 24/7. A proč je to problém influencera,
Protože těch lidí na něho koukají tisíce, stovky, statisíce, to už je jedno kolik. A v určitém věku strašně lehko formuješ myšlení toho člověka. Je to problém toho influencera. Influencer je člověk, který ovlivňuje lidi. A je na tom influencerovi, jak je ovlivní. OK? Takže je to problém toho influencera. Jestliže mně by se povedlo, díky tomu, že zastávám názor, že elektronická cigareta nepatří nezletilým do ruk, odradit aspoň 5 dětí od toho, aby si ji koupili, tak jsem happy. Jo? Chápeš? Jestliže se mi podaří odradit jich 10, 100 od toho, aby si to koupili, budu rád. Nenabádám je k tomu, aby si to kupovali. Varuju je před tím, ať si to nekupují. A jestli si někdo díky mně tohleto rozmyslí a mám tu zkušenost, přišla mě taková zpráva v chatu. Majku, díval jsem se na tvý videa, chtěl jsem si koupit vapo, chtěl jsem dělat triky, chtěl jsem být borec a díky tvým videím mi došlo, že je to nesmysl. Tak pak je to v pořádku. A kdyby za mnou chodili nezletilí a říkali mě, hej brácho, dík, že jsi mi poradil, jakou si mám koupit vapovačku, cením, tak tam bude něco špatně, ne? Influencer formuje názory lidí, nějaký myšlenky jim předává. To jako, sorry, tím pádem je to zodpovědnost toho influencera, jak ovlivní svý publikum. Proč si myslíš, že do televize spousta věcí nesmí? Protože ta televize ovlivňuje spoustu lidí. Ne mě, protože na ní nekoukám, že jo? Protože třetinu dne pomalu trávím na streamech a vy koukáte na mě. Někteří na televizi. Beru na to ohled? Ano, beru. Když za mnou někdo přijde a řekne mi, hele, mám tady malý dítě, tak teď prosím stlumte vulgarizmy. Tak se fakt snažím ty vulgarizmy stlumit, aby to děcko nemělo blbej příklad nějaké fakt špatné mluvy. Influencer formuje lidi, kteří na něho koukají. Tudíž je to jeho zodpovědnost. Absolutně bez diskuze. Není to zodpovědnost rodičů. Děcko není vězeň, kterýho by rodiče měli 24/7 hlídat. Rodiče by děcku měli předat to nejlepší, co znají, umí a dokážou. Ale to děcko se kolikrát dokáže chytit špatné party. A je to chyba rodičů, že to děcko začne lhát, že vidí někde nějaký jiný vzor? Kolikrát ne, občas jo, samozřejmě. Chápeme se, jo? V dobré rodině, kde se hodně komunikuje, je těch problémů míň, než v rodině, kde se to trošičku zazdívá, ono je to poměrně komplexnější problém. Z jedné strany je to práce rodičů, dobře vychovávat. Z druhé strany je to práce i těch influencerů, když ty děcka baví streamy a baví ty děcka koukat na ty streamery. Tak je to z druhé strany práce influencerů, aby nekřivili ten charakter toho člověka. Moc na Twitch jako nechodila, spíš už jsem jenom vždycky koukal na YouTube jako a tak. No, jasně, no. A už teďka dobře. Vlastně Hajzet má, že deaktivovaný Instagram, takže to nemůžu dohledat, ale... Mě nejde najít v chatu vůbec, jako, takže já to nemůžu už najít no, zpětně. A ten screenshot nebudeš mít někde uložený? To bylo fakt staré, já jsem to podle mě měla na starém počítači. A jenom jsem mu to poslala jako na Instagram přes počítač, až nevím, kde by to mohlo být. No ale tohle se asi taky nebyla věc, která tě úplně psychicky že jo, nadzvedla, ale naopak ne, asi no. Která tě jako v tu dobu určitě ne, ale teďka zpětně mi to prostě přijde vtipné, jak ti lidi jsou v tom jeho chatu, doslova to ví, co udělal a stejně tam za ním stojí prostě, protože nevím, co si myslí, jestli že jsem si to vymyslela, nebo jestli jsem to chtěla prostě, nebo já ani nevím prostě, co si myslí. Já si myslím, že on asi podle toho i co jsem slyšela, tím, že tohle to není jediný příběh, který jsem slyšela, tak já si jako tak nějak troufám říct, že ten člověk je prostě fakt jako manipulátor a že to sakra umí dobře i se svými fanoušky. Jo, je to výborný manipulátor, ano. A myslím si, že to je jako celá příčina toho jako problému, proč prostě vlastně on něco takového řekne na streamu a těm lidem to nepřipadá divné, jo. To je prostě to stejné jako, když vlastně říkal u té Lily v tom Real Talku, že no, já vlastně jako jsem bral p***in, já jsem jako vždycky to dal jako, nebo nevím, jestli řekl, jestli dal, ale prostě, že udělal jako lidem svačinky, dal si to jako do baťoušku a všichni ti lidi, kteří si dali jako ten tak šli spolu jako prvý tento nevím, já nevím, já se v druhé jako neorientuju, myslím si, že ty neprno, nevím, jestli ne, tak mě někdo opravte, prosím. A že šli do nějakého lesíka a že on se tam jako o ně stará, aby se jim nic nestalo. A já jsem si říkala, pane bože, v jaké době to žiju,
že tady jako člověk se stará o lidi na drogách, aby se jim jako nic nestalo, jakože pane bože, dejte si drogy. Ale já vás pohlídám, to je v pohodě, jako. To je jako si založíme školku pro dospělé lidi, že tam budou brát drogy a my se tam o ně budeme asi starat, nebo to je prostě něco neuvěřitelného, fakt. Jo. Cítíš úlevu po tom, co jsme toto natočili? Jo, já jsem se hrozně bála, že to budu celý ten rozhovor brečet, ale vlastně já už jsem vůči němu tak, já už jsem tak obrněná, jako vůči němu, že já už prostě to chci mít za sebou a chci, aby byl nějak, aby za to nesl odpovědnost ano. prostě, jako fakt už. Já se tady usmívám a to vypadá, jak kdybych se smála jako tomu příběhu, ale já se usmívám z toho, že mám fakt jako radost, když vidím, že o tom mluvíš, že jsi prostě v pohodě, že jako tady nebrečíš a už se s nějakým způsobem od toho, či vlastně, když jsi mluvila poprvé s Mikem, tak jsem tak říkal, že jsem jako plakala do telefonu a tohle, tak jsem trošku měla jako obavu, ať tady z toho úplně jako nezdeptáme. Takže mám fakt radost z toho, jak jsi to zvládla. Já jako mám právě hroznou radost, že jsi to konečně řeší, protože já jsem fakt za po těch 5 letech, já už jsem si myslela, že už nikdy nebude příležitost za nahlas. Protože prostě, proč by, třeba jsem si aj říkala, třeba jsem fakt jako jediná, které se to stalo a třeba mi to fakt jako nechtěl udělat, třeba to byl omyl. Ale teďka, když slyším, teďka já jsem právě viděla na tom Instagramu, jak Mike vydal jenom ten prostě 10-sekundové video, že bude na Hero Hero video, že znásilnil holku a v tu chvíli mi došlo, že to nebylo. Já fakt nejsem jediná a fakt asi těch holek bude víc a prostě jsem se vám musela ozvat s tím, protože mě by to nedalo, mě by si vědomí fakt nedalo, kdybych já s tím už, já už by, prostě jsem s tím musela něco dělat po těch letech, jako. To je dobře, to je fakt dobře, já jsem ráda, i když jako je to i pro nás náročné, ale jsem ráda, že jsi se ozvala a že jsme měli možnost to natočit, protože já si myslím, že to je hrozně důležité o tom mluvit. A že jsi to zvládla úplně na jedničku. Jo, jako myslím si, že taky si to myslím. Je důležitý o tom mluvit, je důležitý nebát se, nedusit to v sobě, je důležitý s tím prostě dokázat jít ven. Nesedět v rohu a nedoufat, že ti ten člověk zmizí z očí a že to prostě přejde. Jo? Jako super úplně. Tak nic, tak budeme prostě doufat, že dostane, co mu patří a že se to vyřeší a nenechá se to někde ležet jenom na stole a že to jako k něčemu bude a že se ozvou třeba další, které se do toho spisu připojí, ať už jako s námi nebo sami, protože to číslo jednací bude jakoby stejné, takže prostě tam se může připojit kdokoliv, kdokoliv se může ozvat vlastně na nejbližší policejní třeba stanici jako v tom okolí a nevím, ale můžu říct jedno. A spousta lidí jakoby říká, že si to vymýšlíte a že lžete a tohle. Já si myslím, že až tyhle ty příběhy uvidí a uvidí víc než jeden, tak jako pochopí, že ty příběhy jsou tak jako stejné a ta komunikace jako tak trošku podle kopíráku příběhy, no. Jakoby probíhá velmi jako podobně. Takže pochopí, že není možné, aby si to, já nevím, 10 holek, každá z jiného koutu republiky vymysleli úplně ten stejný příběh, aniž byste se vlastně znali, protože je mi jasné, že ty vlastně znáš jenom tu Ivetku, ale jako zbytek holek, co nám napsali, tak už vzájemně o sobě jako nevíte, což my jsme říkali, že pokud potom budete jako chtít nějak jako propojit, abyste vy se o tom mohli psát, abyste třeba jako nemuseli v tom být úplně jako sami a zároveň vy pro sebe budete mít největší pochopení, takže není problém, abychom vás my potom už nějak jako propojili, ať už nějakou skupinou nebo prostě číslama, jak prostě vy budete chtít, si řeknete. Tak jo, no. Tak já ti moc děkuju. Taky díky. Ještě se myslím zítra nebo tak někdy můžeme těšit na video, no těšit. Těžko říct, jestli se na to můžeš těšit, no ale každopádně bude ještě video s tím, jak se podařilo Mikeovi komunikovat s opatem, což je docela zajímavý a nevím, jestli jako použili úplně ty nejlepší kroky. Ale proč ty holky s tím jdou tak pozdě ven? Ještě jednou znovu to řeknu, protože teprve teď se našel někdo, kdo ty holky aspoň nějak sjednotil. Bojovat sám proti velkému influencerovi s tím, že máš za krkem velkou opici, která se jmenuje trauma, je prostě hrozně těžký. Jo, já si nechám zase soudy, nechám si samozřejmě svý názory pro sebe a jakýkoliv soudění opata, prosím vás, nebuďte na něho toxičtí, nebuďte na něho zlí, stačí, že on má sám takovou komunitu, nepište mu, nechte si své myšlenky zatím pro sebe, počkejte si, až se to dostane k soudu, co se bude dít dál a jak rozhodne soudce. OK?
Mně osobně řeknu mužům jednu věc. Žena není majetek. Žena není vaše honítko. Se ženou si nemůžete dělat, co chcete. A pokud to bude fungovat vztah tak, nebo jakákoliv komunikace mezi lidma, že budete na stejné úrovni, nebo nijak. Pokud by to mělo fungovat, že vy jste tady muž a tady žena, tak je to špatně. Na švába na prvním rande nešaháme, OK? Bavíme se slušně a čekáme. Tak vše, já se s váma loučím. Nemám z toho dobrou náladu, nemám z toho dobrý pocit. Mějte se, čau.